Dobrý den, jmenuji se Petr Novotný a v dnešním videu bych vám rád představil absolutní novinku na českém trhu, kterou přináší firma Singleplayer a jejím anglická značka Spirotecl. Tato firma má dlouholetou tradici na anglickém trhu ve výrobě armádního a mysliveckého oblečení a v roce 2019 se rozhodli, že se vrhnou i na rybářskou taškovinu, stejně jako na oblečení a obuv. Tato řada je dostupná ve dvou barevných provedeních, je jim DPM a barva zelená. V letošním roce se rozhodla firma Spirotecl spolupracovat s belgickým kaprským kultem, jímž je Monkey Climber, a vyrobili omezenou edici neboli limitku v barvě Flectran. Co se týká použitých materiálů tohle z toho vybavení, tak u taškoviny je to materiál 600D Cordura, který je nepromokavej. Co se týká oblečení, tak tam je 5000 vodní sloupec a 3000 prodyšnost. U taškoviny Spirotecl bych chtěl hlavně vyzdvihnout její kompatibilitu, kde v každé části vrchní i spodní jsou plastové přesky na každém rohu této taškoviny, kde si můžete svévolně odepínat tyhle kompaktní bagy, které na tom jsou. Jsou dělané jako cool bagy se zesílenou izolační vrstvou, nebo jsou dělané klasicky jenom látkový, třeba na oblečení. Cool bag můžete použít na skladování vašich potravin, stejně jako na uskladnění vašich čerstvých návnad. Věcí, kterou bych rád vyzdvihnul u značky Spirotecl, jsou speciální armádní zipy, které jsou použité u kompletního portfolia, jak oblečení, tašek a dalších produktů. Do všech bočních kapes pasují pouzdra firmy Spirotecl, kde jsou zase použity plastové klipy, ty si můžete kompatibilně odepnout, použít, jak budete potřebovat. Tady je zrovna limitovaná edice od Monkey Climber, kterou můžete použít třeba na pop-up. V této chvíli jsou veškeré tyto produkty k sehnání na www.singleplayer.cz. Stejně tak sledujte naše sociální sítě Instagram a Facebook Spirotecl.cz a těšte se na soutěž, kterou pro vás připravujeme.